Dobrý den, u další naší online hodiny matematiky. Nebudeme vařit, nebudeme ani mlsat, budeme se bavit o něčem, co s těmito palačinkami nějakým způsobem souvisí a souvisí to právě s přípravou těch palačinek. Ale hned se podíváme, pan učitel nám řekne něco k tomu bližšího. Tak, máme zde úkol. Pan učitel nám zadá úkol. Tak, máme si připravit palačinky a máme je připravit ze 2 litrů mléka. Tak, my vyzkoušíme nejdříve se naučit tady tu látku a pak mu nakonec zkusíme odpovědět. Tak, já začnu takovouto situaci. Máme zde Pepíka, který přijde do obchodu a chce jednu žvíkačku. Paní prodavačka mu řekne, že ta jedna žvíkačka stojí 5 korun. Druhý den Pepík přijde opět do obchodu, ale už chce dnes 2 žvíkačky. Tak asi taktéž odhadnete, že ta cena bude teda 10 korun. Třetí den, když Pepík přijde do obchodu, tak chce 6 žvíkaček. Tak a teď my nenecháme paní prodavačku odpovědět, ale zkuste si odpovědět sami. My to na konci zkusíme porovnat tu vaši odpověď s tou odpovědí paní prodavačky. Tak a my se mezi tím podíváme na to, co se tady teď odehrálo a nějakým způsobem to pojmenujeme a pojmenujeme to jako přímá úměrnost. Co mě přímá úměrnost říká, že pokud máme 2 proměnné, y a x, a platí pro ně, že když se zvětší hodnota x, dejme tomu třeba 5x, tak hodnota y se zvětší taktéž 5x. Nebo když se hodnota x zmenší, dejme tomu 4x, tak hodnota y se zmenší taktéž 4x. Jinými slovy, kolikrát se změní hodnota x, tolikrát se změní hodnota y. Pokud máme takto 2 proměnné, tak můžeme říct, že jsou ve stejném poměru a můžeme také říct, že pro ně platí přímá úměra, nebo jinými slovy, že proměna y je přímo úměrná proměně x. Tak, já to hned vztáhnu na ten příklad těch žvíkaček. Takže počet žvíkaček by byla proměna x. A cena, kterou zaplatíme za žvíkačky, by byla proměna y. Tak a vyzkoušíme si tady pár situací. Takže jedna žvíkačka. Za jednu žvíkačku víme, že zaplatíme 5 korun. To jsme viděli v té předchozí animaci. Tak kolik zaplatíme za 2 žvíkačky? To už taktéž víme, 10 korun. Kolik zaplatíme za 3 žvíkačky? Slyším správně, 15 korun. Za 4? 20, výborně. Tak a teď se zkusíme podívat, vybereme si tuto situaci, v jakém jsou poměru tady tyto 2 hodnoty. No půjdu od té větší směrem k té menší, takže 3:2. V jakém poměru jsou ceny, které zaplatím za ty žvíkačky? No 15:10 můžu pokrátit 5 a dostávám 3:2. Takže vidíte, že ty poměry jsou stejné. Stejně tak by to bylo i, kdybych si vzal 1 žvíkačku a 3 žvíkačky. Bylo by to 3:1, 15:5, ale 15:5 je 3:1. Takže opět stejný poměr. Takže tady vidíte, že y, cena žvíkaček, závisí na počtu žvíkaček. Čím víc žvíkaček koupím, tím větší cenu zaplatím. Tomu říkáme přímá úměrnost. Přímou úměrnost řešíme takým speciálním postupem. My si ho tady ukážeme a pojmenujeme. Takže máme zde takový jednoduchý příklad. Máme osobní automobil, jehož průměrná spotřeba je 6 litrů benzínu na 100 km. Jinými slovy, když má ujet 100 km toto vozidlo, tak spotřebuje 6 litrů benzínu. A my se ptáme, kolik kilometrů ujede na plnou nádrž 50 litrů. Tak, tyto příklady budeme zapisovat v takovémto tvaru. Čteme postupně to zadání, takže máme 6 litrů. Na 6 litrů ujede 100 km. 6 litrů a vyznačím si k tomu, že ujede 100 km.
Tak další, co zde zjistím, máme tady 50 litrů, tak 50 litrů si napíši pod tu hodnotu, kde mám stejné jednotky, takže litry. Tady máme počty litrů a tady máme počty ujetých kilometrů. Máme takové dva sloupečky. Takže 50 litrů a kolik ujede kilometrů? No to my nevíme. Tak si to označíme buď to X nebo Y. Já budu zatím držet to označení, které jsme si tam nadefinovali, takže Y. Tak, podtrhneme si tady to zadání. A teď velice důležitou částí je, že si zde zobrazíme pomocí šipek směr vždy od menší hodnoty k větší. To znamená menší hodnota, větší hodnota, takže šipka jde dolů. A stejně tak v tom druhém sloupečku těch kilometrů musím odhadnout, tak když na 6 litrů jede 100 kilometrů, tak na 50 jede určitě víc. Takže tady bude větší hodnota, takže jdu opět zhora směrem dolů. Tak, ty šipky směřují od menší k větší hodnotě, mohli byste klidně si dát i v opačném, od větší k menší, ale já budu dodržovat jeden postup pro všechny příklady. Tak, pokud obě dvě šipky směřují stejným směrem, tak pak mluvíme o přímé úměrnosti stejným směrem. Pokud by jedna šipka šla druhým směrem, tak už to nebude přímá úměrnost. O tom si povíme něco příště. Tak, no a teď ty údaje, které zde máme, přesně podle těch šipek zapíšeme do tvaru poměrů. Takže první sloupeček zapíší do tvaru 6 ku 50 a z druhého sloupečku vyčteme, že je to 100 ku y. Tak a dáme mezi ně rovnost, protože se jedná o přímou úměrnost. To znamená, tento poměr musí být stejný jako tento poměr. Tak upravíme na tvar zlomku. 6,50 se rovná 1100 lomeno y. No a teď buď to využijeme křížové pravidlo, nebo jednoduchou úpravou vyjádříme jedinou neznámou y. Takže y převedeme do čitatele, 6 do jmenovatele, 50 do čitatele křížem, to je to křížové pravidlo. A vychází nám, že y je 100 x 50 lomeno 6. No a pokud to vynásobíme, tak nám to vyjde přibližně 833 km. Tak, tento postup, který jsme zde znázornili, se nazývá trojčlenka. A trojčlenka se nazývá z důvodu trojčlenka. Tři členy znám, 6 litrů, 50 litrů a 100 kilometrů. A jeden člen, to je to Y, neznám. Takže trojčlenka. Tak, takže pokud se vrátíme k tomu příkladu z úvodu, tak za 6 žvýkaček zaplatí kolik? Můžeme ještě udělat jednu úvahu. My jsme řekli, že teda ty žvýkačky by byly x, to znamená, to je ta jedna proměnná, cena žvýkaček by bylo y a že je mezi nimi právě ta přímá úměrnost. Takže když za jednu žvýkačku je 5 korun, tak za 6 žvýkaček je 6 x 5 a to je 30 korun. Tak a už může Pepík utíkat domů. My můžeme jenom shrnout to, co jsme si zde řekli. To znamená, pokud máme dvě proměnné, které na sobě závisí tak, že pokud se jedna proměnná zvětší x pětkrát, druhá se taktéž zvětší pětkrát, nebo se jedna proměnná zmenší čtyřikrát, druhá se zmenší taktéž čtyřikrát, to má stejně, pak mluvíme o přímé úměrnosti a řešíme takovéto úlohy pomocí trojčlenky, což je postup, při kterém známe tři údaje ze čtyř a ten čtvrtý je neznámý. Velice důležitou částí je stanovení šipek a podle směru šipek určíme, zda se jedná nebo nejedná o přímou úměrnost. Pokud mají stejný směr, jedná se o přímou úměrnost. Takže přímá úměrnost je to zde. Tak, to by bylo asi vše, takže my už jsme schopni teď panu učiteli odpovědět. Tak když z 13 palačinek, respektive z půl litru mléka, jsme schopni připravit 13 palačinek, tak si to zapíšeme. Půl litru 13 palačinek, ze 2 litrů y palačinek, od menšího k většímu šipka,
dáme do poměru a vyjádříme a vychází nám, že ze 2 litrů budeme mít 52 palačinek. Tak, ještě nezbytné zdroje, ze kterých jsem čerpal, odkaz na můj kanál, kde jsou i videa do fyziky a do matematiky. A nám nic jiného nezbývá, než se vrátit zpátky k tomu, co máme za sebou, nebo jít k plotně a zkusit si ty palečinky připravit. Mějte se pěkně a u další hodiny zase naschledanou.